Tell your neighbor, are you okay with me to be around you? Řekni sousedovi, jsi rád, že sedím vedle tebe? Will you be okay if I get excited a little bit? Nevadilo by ti, kdybych se trochu víc nadchnul? I hope it wouldn't trouble you. Doufám, že by tě to neto natrápilo. Aleluja. And we love you, dear father. Milujeme tě, drahý otče. We love you. Milujeme tě. We love you. Milujeme tě. We are so glad. Jsme rádi. To know. Že víme. That you are Our very father. Že ty jsi náš otec. And A my jsme tvoje děti. Now we're not singing to the air. A nespíváme do vzduchu. And not praying to the unknown. Nemodlíme se do neznáma. I'm not just trying to do religious exercise here. Není to pro nás náboženské cvičení. We, know whom we are worshiping. My víme, koho uctíváme. The, God on the, throne of the universe. Boha na trůnu vesmíru. Thank you for the Děkujeme za zázrak tvojí milosti. Thank you, thank Děkujeme. you, thank you. Lord God, our Father, we pray that even today, you might deepen our lives. prohloubil naše In your grace. Ve tvé milosti. Bring us to a new level of grace. Uvedl nás do nové míry milosti. porozumění. Světlo Tvé moudrosti. svítí a, v našich and our lives, a svobodí naše životy. So we can Mohli chodit Plnosti, of the joy radosti and the blessing of the gospel Evangelia. of our Lord Jesus. Lift your hand and worship the Father. Say, Father, here. I am. I am. My heart is open. Moje my mind is open. I want to receive your word, your counsel, slovo, your wisdom. Radu, Lord, send to me today. Speak to me today. Glorify in me today and through me today. Here I am, my Father, my God. I am yours. You are mine. Let your spirit speak to me today. A And I take authority každou překážku. Miláme mocné moc Pokrýváme se to tady krví Ježíše Krista. Každá moudrost, poznání, poznání, zkušenost, ať je zatčena a podřízena Boží moudrosti. V jménu Ježíše. Praise the Lord. Chvála Pánu. We have our brochure, the book of Genesis chapter six. V je, je část Genesis 6. It came to pass when men began to multiply on the face of the earth and those who were born unto them that the sons of God or the daughters of men that they were fair they took them wives of all which they choose. Když se lidstvo na zemi začalo množit a rodili se jim cery boží synové viděli, jak jsou lidské cery krásné a brali si je za ženy, všechny jich se jim zachtělo. I think it'd be good if we get some fans here also, some hair Rocks, so next time, maybe behind there somewhere. All right. And the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be an hundred and twenty years. Tehdy si hospodin řekl, můj duch nezůstane v člověku na věky, je to konec konců smrtelník, ať jeho život trvá jen 120 let.

I pray he never regret for saving me. Modlím se, aby nikdy nelitoval toho, že mě spasil. I pray Modlím se, aby nikdy nelitoval milosti, kterou do mého života vlil. Modlím se tak za sebe. se za sebe. Pray for nikdy he regrets nedospěl na, na místo, all kde na tvůj život a můj život. to a nikdy nedospěju do dnu, kdy Bůh bude litovat for me, toho, že mě stvořil, me, toho, že mě spasil a veškeré té milosti, kterou na můj život vylil. It is. That is terrible. To je hrozná věc, said, oh, když Bůh řekne, I, I lituju, It me. trápí mě, bolí mě, that you turned out this way. že jsi se stočil Takhle dopadl si, takhle. It grieves me. Trápí It pains me. Boli mě to. Seeing you is a torment. Když se na tebe dívám, tak mě to mučí. Hearing you is a torment. Když te slyším, tak je to mě to mučí. I can't endure watching you anymore. Už nejsem schopen snést pohled na tebe. I'll end you. I'll finish with you. Ukončím to s tebou. That's what happened to men of those times. Tohle se stalo přesně lidstvu v té době. They come to a place where God says. Díkyže dostali na místo, kdy bůh řekl. It pains me. Mě to bolí. It grieves me. Mocuje, that I people. Že jsem stvořil ten lidi. Všechno, co jsem jim dělal, Všechna ta dobrota. Yet they turned out this way. Přesto dopadly takhle. Takhle se šli z cesty. Vždycky inklinují k tomu, co oni si myslí. Did oni mají názor totally, na svůj vlastní completely cestu, completely cestu. Se úplně jiným směrem stočí. Já jsem všechno ukázal, them, všechno udělal is pro, to pro make ně. Proto, aby se nakláněli my mercy, k mé lásce, k mé milosti, mému k mému milosedenství, ke spravedlnosti, k ke světu. I give them everything, jsem jim dal aby se naklonili, they, they the the když vidí nebe, stvoření, krásu, moc and their own lives. a svůj život. To Očekával bych od nich, že řeknou, děkuji ti, děkuji ti, děkuji ti, děkuji ti. Instead, when they see, Místo when toho vidí, they slyší, eat, enjoy, užívají všechno vidí. A přesto se stáčí, ano, a co ono, a a co, no, a co? And God said, "Atuh, jen neven." Finished. Skončil. Jsi. You know, and, and, and He said they they incline continually to evil. že stále jejich myšlenky jsou zlé a zlé. Pray to God. Modli someone, se k Bohu, Pane. Incline my heart. Prosím tě, nakloň moje srdce. And my soul. A můj duši. To bě. In you know, the Israel, you On know, řekl, I planted with a noble vine. Zasadil jsem uh, čistou révu. And above, vine. Ušlechtilou. There was nothing uh, defiled in you. And didn't you speak any kind of neat na čistou révu. Yeah, so. Nes ne, ne sebral nějaký odpadlí klacek z révy, který bych někam zapíchnul a čekal od něj něco. You cannot say where You got God, you got what you planted. You saw this nonsense called me, so hear yeah, what they expect. Nemůžeš říct, no bože, co by si, si jako představoval, takovej nesmysl si zasadil, no tak takovejhle nesmysl se sklízíš, ty si zasadil tady takový nesmysl jako jsem já, tady to máš. Can you slow down a little bit? So you, you, cannot say that, you know, in the beginning, I was, po you, po you saw the, a poisoned thing. You planted a, a, a useless thing. Nemůžeš říct, že si prostě zasadil úplně nicotnou, marnou věc. I planted you in the vine. Bůh říká, Zasadil sem and how come you turn out this way? A ty si dopadl takhle? Jeremiah chapter 2. Jeremiah uh, And verse 20. 1. It says in verse um, 20, for of old time I have broken thy yoke. and bust thy bonds. And thou says, I will not transgress. When upon every high hill and under every green tree, thou wanderest in the harlot. 20. Neboť již dávno jsem zlomil tvé jeho, zpřetrhal jsem tvá pouta a ty si řekla, nebudu hřešit. A přece na každém vyvýšeném návrší a pod každým zeleným stromem roztahuješ nohy a smilníš. Yet I had planted thee a noble vine, holy

I planted you. Já jsem tě zasadil. Noble one. Jako vybranou. Holy, rehu. I see. Výbornou. How Jak se mi mohla takhle zvrhnout v plané křoví, jež mi nepatří? Somebody say, Lord, řekni, pane, change this heart of mine. Změň moje srdce. Change my mind změň mou mysl. Naklon moje srdce k tobě. God's work is a perfect work. Boží dílo je dokonalé. He planted that. A on zasadil, co zasadil? Pure. Čisté. Perfect. Dokonalé. True. Ušlechtilé. Nothing corrupted. Nothing Neporušené, in the neznečištěné. Healthy, sound everywhere. Na, na, ve všech ohledech dokonalé. And in, um, in, in, um, in, um, in the book of uh, Isaiah, Izajáš. And he says these words. In chapter 27, 27, in verse 2, we say, that they sing ye unto her a viand of red wine. Dva. V ten den o vinici víno plodící. I, the Lord, do keep it. I water it every moment, lest any hurt I keep it night and day. Já sám hospodin střežím ji v každé chvíli, ji svažuji, vedne i v noci ji střežím, aby jí nikdo neškodil. Říče se zaliva or something? Zalévá, svlažuje. Zaléba. Okay. So he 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 will keep watering that. Oní zalévá. Continuously. Without stopping. Bez přestání. So He planted his noble vine. Zasadil vznešenou révu. And kept his eyes on it. Stále Stálí sleduje. And continuously watered. A stále ji zalévá.

Ti, kteří jsou znovu zrození, jsou stromy spravedlnosti a strom, který nenese dobré ovoce, bude poražen. Bůh řekl, jak je možné, že se takhle zvrhnul? Jak je možné, že Did I ignore you? Did co I pak děl? můžeš říct, že did jsem tě ignoroval, jsem ti dal všechno, co jsem so potřeboval, aby si nesl dobré ovoce. Is fault with me? Jsem snad já vinen, je did to má chyba. Do co do pak já jsem neudělal to, jste to, jste co děl děl? to, co jsem měl? Jak je možné, že jsi dopadl takhle? Where did you get from? Kde jsi to vůbec vzal? I don't know who you Nevím, komu se teď podobáš. Mně se teda ale vůbec nepodobáš. What is wrong with you? Co je s tebou? Židům, šest, 7. Sedm. For the earth which drinketh in the rain that cometh oft upon it and produceth for forth herbs meet for them by whom it is dressed receiveth blessing from God. Když země vsákne vydatné deště a vydá zemědělcům dobrou úrodu, je na ní boží požehnání. The earth that Z drinks země, from the rain. And the force often upon it. Který na ní hojně nebo často padá a pak vydá úrodu těm, kdo ji obdělávají, přijímá požehnání od Boha. God good fruits, Bůh očekává dobré ovoce, when the trees good, když zasadí dobrý strom and well a dobře ho zavlaží a bdí nad ním tak Bůh očekává something něco dobrého. Pokud ten strom začne planět a začne nést špatné ovoce, tak na něj položí sekeru. To není kázání. To není pastora jeho nedělní mluvení. Sekera je ukořené. Když Bůh řekne, i planted the rice. Já jsem to zasadil I Dobře. Správné semeno jsem zasel. Zaléval it jsem ho sám. Nepřestávám. How come is, you know, like Paris Někdy to mají takhle rodiče. Koukají na tebe. Říkají, jak je to možný. <laughs> jak vypadá luděk? Kde se tohle luděk naučil? Kde se luděk naučil? Loďku, kde jsi to vzal? You watch, you watch, she said. Where díváš it, se, díváš. A říkáš si, who, who is she copying? podle koho se, se řídí, koho kopíruje, koho napodobuje. Watch. Check their phones. Zjistí, co mají v telefonu. Poison. Samej jed. Because he said. Protože. Ty říkáš, ale přece my doma nenadáváme, nemluvíme prostě. Ty ne neslyšel jsi, že bychom lhali. How? How come your tongue is twisting like that? Tak jak je možné, že tobě se ten jazyk kroutí tak, jak se ti kroutí. It get out from your mom or from me. To od mámy ani ode mě nemáš. Whom do you want to resemble? Komu se chceš podobat? Jsi byl well brought up. Jsi dobře vychovaný. Well dobře jsme tě zalévali. We've been a good to you. Byli jsme pro tebe dobrým příkladem. Who, who are you? Are you this Kde tohle bereš? You know? Rodiče, chápete to, jo? O Any? čem mluvím? Rodiče, halo, jo? Zažíváte to? Said, your Říkáš, já tě pošlu prostě do jiné školy. <laughs>

Born of a noble seed. A my jsme byli zasazeni jako vznešená réva. The seed of truth. Ušlechtilé semeno The seed of righteousness. Semeno spravedlnosti. Noble. Vznešené. Ušlechtilé. Excellent. Excelentní. Glorious seed. Slavné semeno. God is our father. Bůh je náš otec. And He waters us always a on nás stále zalévá. With the water of his Vodou svého slova. We drink from the rain. Pijeme z deště. Of of grass. Hojné milosti. We are like well Jsme jako dobře zavlažovaná zahrada. God fruit. Bůh nemůže vyžadovat ovoce. Good fruit. Dobré ovoce. From a tree. Ze stromu, který je narušený nebo skažený. Produce good fruit. On by nemohl očekávat, že poneseme dobré ovoce, If he's not watering us well. pokud by on sám nás dobře nezaléval. He gives us the early rain. On nám dává deš jarní, deš pozdní, All we need a my potřebujeme to be full of his grace. pouze být plní jeho milosti, of nést ovoce spravedlnosti, pokoje a radosti, síla, moudrost. Alleluja, We are well watered. Protože jsme dobře zavlažování. Well, you can say God can be pouring that grace on us. Bůh na nás vylévá tu milost. some are not drinking it. Ale někteří ji nepřijímají, nepijou. Hm? So Zavřou pusu a so the water pours on there. Takže on, on polévá milostí a stéká to po Nothing ale nic do tebe se nevsákne. Because Protože my si chceme nechat prázdný žaludek na něco. Milost je tady. tady. On ji na, na, nás vylévá. Open oh, říká, Otevři ústa do kořán a já je naplním. A většina z nás v církvi sedíme okolo to. Takhle sedíme v církvi. Enjoy, do whatever you want, do it. Víš co, dělej si, co chceš. But let me let you know, Ale já ti musím and all říct, all of us know, a všim musím říct, verse 8 says, verš 8 but říká, that which beareth thorns and briars is rejected and is near unto cursing, whose end is to be bound. Pokud však ta země plodí jen bodláčí a trní, je bezcená a blízká prokletí, nakonec ji čeká spálení. If your son is going to school or your daughter is going to school in the morning. Pokud tvůj syn ráno nebo tvoje dcera ráno vyrází do školy. And any mama pack for them very good bounty belly check. A maminka jim zbalí dobrou svačinu. And then you he heard A pak that she he is picking food from other people's že, že, tvoje dcera nebo tvůj syn, že brá u spolužáků a tím dává něco a tím dá, nebo bere spolužákům dokonce. Say, a říkáš, po celé? Vy jsi dostala for you. celý ten oběďák. You the food and the school food. Tak proč jsi ve škole žebrala? The still food nebo ještě učitelka řekne, no nezlobte se, váš chlapec krade spolužákům svačinu. Oh, no, he comes home. No, přijde domů. Uh, uh, Zvrací. So what did you eat? Co jsi sněd? Did you eat what I gave to you? Sjedl si jen to, co jsem ti dala? And if not, you didn't even open your own pocket. Tak zjistíš, že on si ten svůj balíček ani neotevřel. Been eating from other people A že jí to, co mají ostatní. And now. A takže kvůli tomu. <laughs> Někdy ti Bůh říká, to, co z tebe vychází, to není to, čím já jsem tě krmil. Kdyby jsi jedl to, co jsem ti dal, tak by si You must have Nejspíš si opomenul a nevšímáš si toho, co jsem ti dal. A jíš něco jiného. That's why always terrible. Proto se chováš tak hrozně. If eat what I give to you. Kdyby si jedl to, co ti dávám já. You'll be byl bys si silný. A zdravý. Nebyl by si na tom And tak. You grow up well. A rostl by si dobře. A to je Boží vůle, Otcova. The earth Země that drinks from the rain Zdeště. the trees Stromy, that drink které from the rain pijou that falls it and produce good fruit and a nesou dobré ovoce receives blessings přijímají požehnání from god that which produces thorns and thick that rodí jenom bodláky a trní is very close to the edge jsou na hraně of sca of totalniho zničení but watch But beloved, we are because of the benefits of you and things that accompany salvation, though we thus speak. Milovaní, přestože takto mluvíme, jsme si o vás jistí něčím lepším, tím, co se týká spasení. We expect. Očekáváme, když zaseješ správné semeno and pour the a vyleváš milost a požehnání, all need. všecko, co ten strom potřebuje, you, you tak od good to toho come out. stromu očekáváš něco pozitivního. Alleluja. Alleluja. Je to správné to expect something očekávat something to něco dobrého, you know what you have protože Víš, co jsi zasel a víš, co jsi zasadil a víš, jak to pořád zaléháš, takže očekáváš, že to prostě vzejde dobře. A pak máš radost, i bůh, i rodič. když tvoje dítě dospívá dobře. Řekni sousedovi dospěj v dobrý happy. Aby měl náš tatínek radost. Please, Prosím, vyrosti dobře. And the Lord you all the grace you need. Pán, ať ti dá všechnu milost, kterou potřebuješ. Všechnu, všechnu. Every grace. Veškerou milost, kterou potřebuješ. To be, who he has to be. Abys byl tím, tím tě povolal být, aby se stál firm. pevně, silně drink from the rain. a pil z deště. Be, drink Pij from the rain z deště of his grace. jeho milosti. Daily. Denně. Continuously. Soustavně. Drink from the rain. Pij z deště. From the fountain of God. Ze pramenu Božího. Don't drink the poison of Sodom. Nepij jed Sodomy. And the poison of this world. jedy tohoto Don't světa. Drink Of flesh. nepij špinavé vody těla. And conality, Tělesnosti. And sensuality, Smyslnosti. And Don't drink the cup of demons. Nepij skalichu démonů. Spit it out. Vyplivni to. Drink from the rain. A pij z deště. Of God's abundant grass. Boží hojné milosti. And produce fruits. A pak nes ovoce. Ah, oh, Které udělá radost pánu Ježíši Kristu. Somebody say hallelujah. hallelujah. And so we see Noah. Vidíme Noema. The Bible says. Bible říká but Noah Ale Noé found Noah nalezl less. milost. In verse 7, and he said, the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repented me that I have made them. Sedum, Genesis 6, 7. Tehdy si řekl Bůh, člověka jehož jsem stvořil, smetu z povrchu země a s ním i dobytek drobnou havěť a nebeské ptactvo. Je mi líto, že jsem je učinil. Noé Noah však u hospodina nalezl milost. Oh, somebody say hallelujah. Say, Lord, may I find grace in your eyes. May I find grace in your eyes always. Očích, stále. Oh Lord, my God. Pane, můj Bože. Let your grace never depart from me. Ať tvoje may I find Ať grace In your eyes. hallelujah oh blessed be the name of the lord it is wonderful when you can we can find grace milost in the eyes of the lord and that is that is the whole message a poselství of of the gospel. Evangelia. That's what Christ came to bring. To přišel Kristus přinést. He came to bring On grace. On přišel přinést milost. Grace of God. Boží milost. Free. Volnou. Full. Plnou. Complete. S, uh, rich. bohatou. Boundless. Bezmeznou. Because Noah found grace. Protože Noé našel milost. He was spared of judgment and destruction. Byl ušetřen soudu a skázy. If you don't find grace Pokud nenalezneš milost v Božích očích, potom tě čeká soud a zkáza. The rest of Zbytek lidstva zahynul. And his Zachránil so by by. Byl, byl jenom Noé a jeho rodina, he found grace protože Noé našel milost of, of God. v Božích očích. That's why only grace saves. Proto je to jen milost co spasí. Only God's grace. Jen Boží milost spasí. Jen ta milost přináší spásu. While everybody else was sentenced to destruction. Zatímco všichni byli odsouzeni k záhubě. And, and a zahynuli. you can have your own coffee brain and think Já vím, že můžeš mít svůj vlastní kávový mozek a myslet jinak. That's your to je tvůj business. Můžeš si to vysvětlit, jak chceš. You know, Co to, můžeš tam mít guláš. Je to buď milost, nebo soud. Which one do you choose? Vyber si sám. I say, Lord, Já říkám, pane, give me grace. dej mi milost. Don't judge me. Nesuď mě. Don't spin me out. Nevyplivni mě. Into judgment. Do soudu. Don't let my mistakes. Nedovol pane. And sins. Aby moje chyby. And foolishness. Sloupost. Define who I am. Definovali kdo jsem. Don't let me drink Nedovol the Nedovol bitter cup. mi pane. Cup, ať musím vypít. That I'm worthy of. Ten hořký kalich, který jich si zasloužím. Please. Prosím. Grace. Milost. Grace. Milost. Somebody say grace. Řekni se mnou milost. Grace. Milost. Grace. Milost. Grace. Milos. Because what we married, co si zasloužíme, what you and co I ty marry, a já si zasloužíme, is judgment, je jen soud, is there, smrt, is Zkáza. That's what the Bible said. The wages Proto Bible říká, odplata za hřích is there, Je smrt. That's the wage. To je odplata. Like you fight for your salary. Jako, jako bojuješ o svou mzdu. Because you walked

duše, která hřeší, must die. musí zemřít. To je pečeť. Zapečetěný boží zákon. So while was in the ocean of Takže zatímco všichni tonuli a umírali v oceánu božího soudu, Noé a jeho rodina se vznášeli v arše milosti. Z hůru Drowning, jedni šli in the ocean of judgment, ke dnu v oceánu soudu, in the flood of judgment, v záplavě soudu, which was just judgment. která byla spravedlivá, to byl spravedlivý soud. Just spravedlivý soud. Noah and his family, tak Noé a jeho rodina stoupali z hůru, the v arše of Grace. milosti. Grace. Noé nalezl milost. Očích I, I božích. Já věřím, že tady dneska jsi. Já tady dneska jsem. One thing, kvůli jedné jediné věci. Boží milosti. Not a, we are better than anybody else. Není to v tom, Not že anybody. jsme lepší než druzí, nebo že jsme si to vydrželi a zasloužili, we so hard. že jsme pracovali, oh, I'm so good. Yeah, ah, jsem I perfectly. já jsem so dobrý, já dělám všechno dokonale, tak, tak to je jasný. No, ne. It is only by the grace of God. Všechno je pouze Boží milostí, God's mercy. Boží God's slitování. God's boží milost nezasloužená. Něco, co si nemůžeš odpracovat. Přízeň. Laskavost. Nezasloužená. Laskavost. Milost. Nezasloužená. Na to nemáš kvalifikaci. Nemáš. My si kvalifikujeme. Pouze pro soud. Smrt is destruction. A zkazu, is bondage. A svázanost a utrodstvo. what is justly ours. To je podle práva spravedlivě naše. And it's good you know that. A je dobré, abyste to všichni věděli. The only thing you are qualified. Jediné, co si opravdu zasloužíš, is hell. Je peklo. Is death. Smrt. Destruction. That's the wage. To je That's odměna. The to je vzda for our za náš život. For our za naši vzpouru. And a tvrdohlavost. And a neposlušnost. Are, to si jako lidé Všichni zřešili. And fallen away a odpadli from the glory of God. od boží slávy. jak so, you know, víte, God had to lay our judgment and sin. Bůh musel uvalit náš soud. On, a skázu. What is legally ours? To co jsme si podle práva zasloužili. On Jesus Christ. Na Ježíše Krista. And don't take that lightly. Neber to na lehkou váhu. Don't think, well, okay, Jesus. Neříkej si, jo, no, fajn, Ježíše, jo, dobrý, no, aha. Let me add more for you. Ještě Ježíše trochu přidám, jo. Mi Ještě přidám utrpení a každý den trochu. Ať je ta tvoje bolest ještě horší me, a horší. Let víc, dělat si co chci, zlo. Konec konců ty to vždycky zaplatíš. Yeah. You my slave, you know. Vždy so můj otrok. Evil, Já you vždycky know, můžu dělat víc. Zla a ty za to zaplatíš. How many of you be happy if your children are doing like that, you know? Kdo z vás by měl radost, kdyby se k vám takhle chovali děti vaše? Každý den chodí s nějakým novým problémem. Novým problémem, novým trablem. Máma to zaplatí. Táta to zaplatí. Dneska rozbije televizi, zítra rozbije okno. Máma to zaplatí udělá bordel v kuchyni, ale máma to uklidí. A to my máme doma, takovou domácí služku. Jednoho dne se může stát, že tvoje matka zapomene na tu milost, které má hojnosti dost veme vařící vodu a vyleje ti to na nohy. A You Teď ty, kuře, konečně pocítíš, co cítím já. Feel Ucítíš tu bolest. You cost me to mě, to mě způsobuješ každý den. Stupidity. Svou stupiditou. How Kdy se změníš? God is screaming. Bůh křičí. Change now! Změň se teď. I have been so patient. Já jsem tak trpělivý. I've you you jsem ti všechno, co potřebuješ. Be a noble man. Aby jsi byl vznešený muž. A noble woman. Vznešená žena. Sounding heart, sounding Zdravá mind. ve svém srdci. Sounding Zdravá mind. ve svém mysli. Sounding Zdravá mind. ve svém jazyku. Všude. I pour my rain. Já vylévám svůj dešť na tebe. The rain of Dešť milosti.

That's what Christ came to, bring. to přišel Kristus přinést, to the fountain otevřít prameny milosti to every man. pro každého člověka každou každou dívku. Not just a few, ne pro not pro Noema a jeho rodinu, ale pro všechny lidi. Jesus Christ Ježíš Kristus zaplatil cenu v plnosti a otevřel prameny milosti pro každou lidskou bytost. Řekni, His grace jeho milost mi stačí. Jeho milost mi stačí. Vidím tvář Evy. Usti. Hello Usti. I see her face. Zdravím Usti. <laughs> Vidím její tvář. His grace. Její jeho milost ti stačí. Grace to be milost být svobodná. Grace to be milost být vdaná. Grace to do milost dělat všechno. Grace in your milost, age. když je ti málo let, když, když je, máš střední věk, když jsi starý. Grace to a baby. Milost vychovávat malé dítě milost pro dnešní yes den a síla pro zítřek. milost ve třídě, milost na ulici, milost v práci, the of God. boží milost you. vylitá na tebe, like jako dešť. To you, Lidé ti řeknou, how did you do that? jak jsi to zvládnul? Jak, jak to zvládáš? Jak? We all My se tu všichni z toho rozsypeme? A ty to zvládáš dobře. Někdo mi řekl ve tvém věku. Co docela dost držíš. Říkám, tě, já jsem mladší a mladší každý den. I can beat up ten men like Ivan. Já bych klidně zbil deset chlapů, jako je Ivan. Zbil Zbyl bych je. Ty, tak starý muž? Ne. Nejsem. V you know. Americe zloději přišli do domu staré paní. 90, -old. 90 bylo. They thought they, they miss some old Mysleli si, že tam čeká stará babička. That mama beat them up, Ona je zmlátila. Sit on them, tak Si na ně sedla. And a, the police. a zavolala policii. So what? <laughs> You think I'm that old woman? No, si myslíte, že jsem nějaká babička? I teach you what babička can do to Já nothing. vás naučím, co taková babička dokáže. <laughs> She them damn, damn. Normálně tam. So, z... the zmlátila je a zavolala policii. So mama Naomi, are you, me? Noemi? you are so strong. Jsi You pořád silná. <laughs> You are still young. Pořád mladá. Think young. Mysli Think mladě. Young. Mluv mladě. The grace of God Boží is milost you je s tebou. At every season of your life. Každém období tvého života. Hallelujah. Hallelujah. Zvládneš. To zvládneš. To zvládneš. To zvládneš. Jeho milost. Jeho milost. Je pro tebe stačí. Ti stačí. Hallelujah. Hallelujah. You can do all things Všechno zvládneš. Through Christ, Skrze Krista. Gives you který ti dává sílu. So Jesus, our Savior, Ježíš, náš spasitel. přišel grace Přinést Boží úchvatnou milost. To of us. Ke každému z nás. Jarmila, you Slyšíš to, Jarmilo? Jarmilo. Slánská. Mm -hmm. Jeho milost. Jeho milost. Pro tebe stačí. Ti stačí. Je úplně jedno, kolik máš vnoučat, který na tebe křičí ječí. Bůh ti tu milost dá. Jeho milost Is ti enough for us. mě stačí. And so we can see that in the our, the life of our Lord Jesus Christ. Vidíme na životě našeho Pána Ježíše Krista. v Lukášovi 2. And verse 40 it says these words. 40. And it says, and the child grew and walked strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Isn't Is that beautiful? You see, grace is visible. Milost je viditelná.

So here we can see vidíme, the Bible said he was full of the Spirit byl plný ducha, and the grace of God was upon him. A Boží milost byla na něm. You can see the Spirit vidíte, že duch and grace. He can see Tady vidíte grace and truth. A pravdu. And then in verse, um, verse um, um, uh, 16 says, 16. And of his fullness of all we received, grace and for grace. Z jeho plnosti jsme všichni přijali, a sice milost za milost. Je to milost Boží, která je v Kristu Ježíši. Ježíš Kristus je stělesnění s osobnění Boží milosti. On je pramenem Boží milosti pro tebe i pro mě. The grace of God Boží milost is in Christ Jesus. je v Kristu Ježíši. Přichází k nám skrze Ježíše Krista. Halleluja. And so we said, out of his fullness, z jeho plnosti have we all received grace milost for grace. za milost. For the Lord was given by Moses. Zákon byl vydán skrze Mojžíše, milost a pravda však přišla skrze Mesiáše Ježíše. The grace of the Lord that is in Christ Jesus. Milost Pánova, která je v Kristu Ježíši. for you je and for me pro tebe, Pro mě, pro tento den. Somebody say hallelujah. hallelujah. In Romans chapter 5, 5 talks about the abounding grace. Se mluví o rozhojněné milosti. Abounding grace. Rozhojněné milosti. In verse 21, it says that as sin had rain unto death, even so might grace rain through the righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord. Proto tak jako hřích vládl ve smrti, milost teď skrze spravedlnost.

Čím spíše tedy ti, kdo přijímají hojnou milost a dar spravedlnosti, budou vládnout v životě skrze toho jediného Ježíše Krista. Přijmi, přijmi hojnou milost. Nepřijímej trošku milosti. Nikdo z nás nejsme silný sami za sebe. Pokud vidíte někoho, kdo dělá jakoby pokrok, Jaké má tajemství? Ten člověk se naučil přijímat hojnost milosti. Amen. V tom je rozdíl v našem životě. Ten člověk prostě přijímá, přijímá, pije, nasává ten déšť ten déšť. In the in the church on Sunday. Círky v, v neděli. V úterý. Any day, any that person is open ten člověk je otevřený to mu aby přijal the abundance of hojnost deště. Somebody milství. say hallelujah. Amen. That's what makes a difference. A v tom je ten rozdíl. None no, of us, God doesn't love anybody more than love anybody. Else. Bůh nemiluje nikoho víc než toho druhého. It depends on how open you are to receiving the rain that God pours on you. Vždy se jedná o to, nakolik ty jsi otevřený k tomu, aby si přijal ten déšť, který How na tebe you Jak máš pusu do kořán? And drink. A jak piješ? Jestli takhle kapičku yeah. trošku. Katolická jako když katolická církev křtí takhle kapkou. Kapkou. Tě polejou takhle kapkou. So, oáza. A oáza tě hodí do vody jako do oázy. Bum. Your, head, your, toe, your, teeth, your bow. Hlava, prsty, no, to hlava, hlava, pravěna, Kolena, palce, všechno do oceánu. Hey, so z vás jim chodíte každou neděli na kapičku. No Mně to stačí. Já nepotřebuji dus party. Mám dost. To stačí. Of course, no yes. Jasně. And you can go far. A daleko se nedostaneš. Yeah. Protože se nechceš otevřít pro Boží milost. Jsou některé oblasti ve tvém životě, kde nechceš nechat milost vládnout.

This grace is for everyone. Ta milost je určená pro všechny. Is for everyone. Ta milost je určená pro is všechny. Is for every area of our life. Pro všechny oblasti našeho života. Every season. Pro každé období. Every time. Pro každý čas. Every situation. Pro každou situaci. God's grace. Boží milost. God's power. Boží moc. And ability. Boží schopnost. At your disposal. Je k dispozici. Verse chapter 12, Titus. Titus. And verse 11 says, For the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men. Dva, verse 11 Boží spásná milost se totiž zjevila všem lidem. The grace of God Boží milost, that brings salvation, která přináší spásu, has been made available je k dispozici Oh. Všem, Say with me. Oh. se mnou všem, oh. všem. řekni so that means me to, to znamená i pro mě, no, my také. to znamená pro my, mě, mě, mě také, pro mě, pro mě. My, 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 my. Pro mě. And that's, there's grace for every day. Milost pro každý pro každou grace situaci. For every time. Milost pro grace dobu. Upon grace, Milost, upon grace, milost upon za Milost za You říkat pane dej mi proto I, milost. I, I receive grace for this. milost. Přijímám teď milost. I Přijímám milost dnešní den. Přijímám milost. Otvírám se tobě pane dveře pro tvou milost. Your grace je moc, moudrost, moudrost, tvé mocné působení, milost, abych mohla dostudovat, milost, abych byla jako Jou dobrý příklad, milost, kázat Jou Krista, milost, být ženstvím pro Ježíše Krista, haleluja. Boží milost je určená i pro tebe, hojnost milosti v každé situaci. Grace to repent. Milost dělat pokání. From your sin. Zaříchu. Grace to admit. Milost uznat. What I did was wrong. že co jsem udělal bylo špatně. I tell myself the truth. Musím se přiznat pravdu. This is where it's supposed to be. Tak by to být nemělo. Grace and truth. Milost a pravda. Grace walks through truth. Milost pracuje skrz pravdu. Grace by truth. Milost pracuje skrze She's pravdu. Grace acknowledges truth. Milost uznává pravdu. The grace milost. To acknowledge truth. Uznat pravdu. Hallelujah to Jesus. Somebody say hallelujah. Hallelujah. That grace has appeared to all. Tato milost se ukázala všem lidem. What makes in our life, to co v našem životě způsobí rozdíl a změnu? Is it grace of God? Je Boží milost. God's božího soucitu, mercy and, božího, and soucitu, moci, pracování, působení Boží v Kristu Ježíši, skrze Krista Ježíše, je ti k dispozici. Ta, Filipským je to Bůh, kdo ve vás působí. je to Bůh, kdo ve vás pracuje. Bůh pracuje ve vás. Kristus zemřel. He has paid the price in full. Zaplatil plnou Christ cenu. Kristus byl pohřben. Totally paid for all our zaplatil sins. za všechny so naše říchy. Už nemusíme padnout do odsouzení. Kristus vstal z mrtvých. And is ascended, a Kristus vystoupil and he has na nebesa. Vylil nám Ducha Svatého. So he has paid it all. Zaplatil vše. The grace is now open. Milost je k dispozici. The grace to be transformed. Milost nechat se proměnit. From a crook. Z podvodníka? To a godly man. Na zbožného muže. The grace be milost nechat se proměnit From a z prostitutky to a na panu. Grace be milost nechat se proměnit Z lháře to a who loves to. na člověka, který grace miluje pravdu. Milost From a nechat a se proměnit person, ze zahočkujího člověka person, plnýho zářke, který je jako had saint of God. být boží svatý. No, no, milost it's ne z každé nepravosti. Milost vás čistý život. Milost, milost. Čistý, čistý. Svatý. Milost držet tělo v čistotě. Od prostituce. Pornografie. A bez božnosti. Přijímeš boží milost. Milost být pana. Přijímeš jí? Přijmeš jí? Would jí? Necháš jí vstoupit? A nebo jí A nebojí budeš klást odpor. There are two Jsou dvě. milosti. Boží milost. And the grace of the devil. A ďáblova milost. What's grace? Jaká je milost od ďábla? Schopnost. The in you. To působení ďábla v tobě. To be filthy. Aby byl špinavý. To by unclean. Aby byla nečistá. To by evil. Aby byl zlý. The grace of the devil. To je milost od ďábla. A tu známe všichni. <laughs> Chapter 12 Ephesians says. 2. We who jsme byli mrtví v hříchu. Soaked in the grace of Satan. Ponořený do Satanovy milosti. Rotten, dead, rohnilý, dirty, mrtví. Špinaví. Bezbožní. Full Rasismu a to je milost od děla. A tu jsme byli ochotně, nasávali plnými doušky. To jsme si užívali, to jsme zpívali, mysleli protože to bylo jediné, Now, co God's jsme Christ znali. Nyní přišla boží milost. A ta chce spláchnout. Devil's tu špínu ďáblova působení. působení. Ukončit ďáblovo působení. působení. A upevnit v nás boží působení. Say hallelujah hallelujah. To, Jesus. to end Ukončit tu záplavu hnusu and open the fountain a otevřít pramen of the river of God. Boží řeky, demonic influence. každý démonický vliv. And that, that, that love filth and vanity. A ta láska, to zalíbení té špíny that hnusu, of flesh, ten pramen tělesnosti, arogance, arogance píchy, to je milost od ďábla. To je působení satana hříchu, těla, světa. Kristus přišel. A ten hnusný pramen očistil a otevřel čistý pramen boží milosti. Bůh je ten, kdo ve vás působí, abyste jak chtěli, tak konali what pleases him to, co jemu se líbí. The gospel is called the gospel Evangelium of the of se nazývá Evangelium o boží milosti Is tady ještě minutku Ooh. Thank you Jesus chapter 2 of the book of Philippians Philippským 2 And um verse 30 say for this God which worketh in you both to will and to do of his good při nás Bůh sám totiž ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se Jemu líbí. To je ono to působení. To působení.

Satanovo působení, působení svého světa. Chceš udělat, co ti máma řekla? Ale máš to působení svého těla. A děláš vůli těla. Když více a více přijímáš Boží milost, tak víc a víc působí Bůh. Boží milost. Ta milost má instinkt působení Božího ducha. Když půst, ty budeš reagovat na to působení od Boha, tím si podřídíš působení těla. Somebody say hallelujah. Say with, say with me, Lord. Je se mnou, pane. Ve mě. Působ ve mně. Působ ve mně. Působ ve mně. Pane, prosím, pane, pusob prosím, ve mě. Pracuj ve mně. Pracuj ve mně, pane. Pomoz mi být ochotný. pane, pomoz mi být ochotný. Pomoz mi být ochotný dělat tvoji vůli. Unite my will. Ustraň bojí vůli zjednoduš moje vůle. Ať dělám dobrovolně tvoji vůli. Ať chci dobrovolně dělat tvoji vůli. Pane, působe mě. Please, I'm serious. Myslím to vážně. Pane, opravdu to myslím vážně? Myslím to vážně. Působí ve mě. Působí ve mě. God at work. Somebody says God is at work in me. Řekni, se mnou bůh ve mně bůh mě pracuje. Bůh ve mě pracuje. Bůh ve mě pracuje. Bůh ve mě pracuje. My God working me mightly. Bože pracuj ve mě mocně. Working me wonderfully. pracuj ve mě nádherně. Working me wonderfully. pracuj ve mě. pracuj ve mě. Oh, time flying when you're preaching good. Acts 14. Skutky 14. And verse 3 says, Long time therefore about there speaking boldly in the Lord, which gave testimony unto the word of his grace. Many signs and wonders to be done by their hand. Si. Skutky 14.3. Přesto tam strávili dlouhý čas a směle mluvili o pánu, který potvrzoval poselství o své milosti a působil skrze jejich ruce divy a zázraky. Hallelujah. So, uh, speaking, is that, they said, unto uh, uh, the word of his grace, is that right? The word of his grace. It is, it is the word of grace. To slovo and chapter 20 of the book of Acts 20. talks of the gospel of grace. O and verse 24 says, And all 24. of these things move me, neither count I my life dear unto me,

God pouring his grace. Bůh vylévá svou strength, milost, svou sílu, life, svoj, svůj život, peace. svůj pokoj. God Bůh us nám nabízí zdarma What we cannot gain or end. to, co bychom nemohli získat jinak, zasloužit si, docílit, získat. If you let his grace walk in you, když mu dovolíš, aby jeho milost pracovala v tobě Mightly. mocně, He will make you a person. Pak z tebe on udělá člověka, nad kterým všichni budou and wonder. Listen, Posluchaj. hey, I want to ask you. Já se tě chci zeptat, no? Are jo. you the Ashbeta I used to know? Hele, ty, ty, ty seš ta Alžběta, kterou jsem kdysi znal. Because you still have the same nose, the same hair. Nos, ten je stejný, vlasy taky stejný. Nejsi ty ta Alžběta, co jsme jí říkali, střeštěná, taková, We... jak je vyplašená. A rád bych věděl, jestli vidím správně. Where is that actually, what I used to Kde je ta Alžběta, kterou jsem dřív znal? When I was coming to meet you, I know what to expect. Já, když jsem přišel na schůzku s tebou, tak jsem věděl, co můžu očekávat. I expect some. Očekával jsem tam. Uh, uh. Já už nás ježek. Deprese, frustrace. Deprese, frustrace. Vyzrení. Vída. Nevostný. What happened to you? Co se ti stalo? Are you the one? Sita. When I got saved, my, my uncles said to me. A když jsem byl spasený, tak jeden můj strejda mi řekl. Are you the Festus I used to seš ty ten Festus, kterého jsem dřív znal? I said, what do you mean? Yes, Říkám, co, co říkáš, strejdo? He Jasně, said to me, on říká, wherever you are now, kdekoliv seš teď, stay there. tam zůstaň. Don't come out. Od tam tu sně odcházejí, tam zůstaň. When the grace flows in your life, Když bude proudit milost ve tvém životě, even do, your dog will know it. tak to pozná i tvůj pes.

na evangelizaci takovýho nožního který vždycky od jak živa znal mámu mom jako kuřačku. Ta prostě v autě bez cigarety nejela. So when she came, we prayed for her. Když přišla, tak jsme se za ní pomodlili. She was delivered. Byla vysvobozená. They they a jeli domů. And the son was with him, they syn byl s ní v tom autě. And he's driving. Ona jede. Driving. Jede. Son is watching. Syn se dívá

každé době, v každé situaci. No ať už si padl, jak chceš hluboko. Boží milost jde ještě hlouběji. Diábel vylévá svou milost násilí, násil, zločin, bezbožnost. On ti on brousí do mozku. Tlačí tě, tlačí tě hlouběji, hlouběji, hlouběji do špíny, bolesti, hamby, bídy. Boží milost tě může zvednout! To není vtip! Nech milost obnovit ti mysl. Změň způsob svého myšlení. Jak se díváš na život. Vys život. Božíma očima jeho milosti. Dívej se na sebe skrze Boží milost. Boží schopnost. Boží dílo. V Jesus. Skrze Ježíše. Evangelium o milosti. The grace of God and salvation. Boží milost, která so přináší spas do každé oblasti so našeho života, aby vymazala veškeré působení you satana. Můžeš znovu žít. Můžeš být úplný opak toho, co jsi teď. Lord, Pane, tady jsem. Zdávám se tvojí milosti. Pane Ježíši Kriste, vítám mama. tvojí milost do mého života. Vejdi. Transform me, proměň mě slávou svojí milostí. Boží plán je it's působit it's tobě a skrze tebe, takže všichni, kdo tě dřív znali, řeknou, no, no tohle už nejsi ty. Ten mužský, který tě vykopnul, který k tebou pohrdnul, který tě zneužil, kamarádi, kteří na tebe tlačili, očekávali, že se zlomíš. Vidíš, že stojíš, že se směješ, že máš plnou naději. Měli jsme tady paní, která pracovala v nemocnici, bylo jí 50. Terrible, miserable. Byla fakt na tom bídně. Oh, I don't want a depressed nurse to treat you. Určitě bys ne rád, abys tě ošetřovala sestra v depresi. Every time tě have a Každý Každých deset minut musí chodit někde kouřit. The mouth is full of. Blah, blah, blah. They tear men into pieces, you know. Tedy tak ujedl ty, ty, ty strašní chlapy na kousy. And then she came to our meeting. Tato paní přišla na naše schromáždění. Dotkla se jí boží milost, byla nádherně spasená, okamžitě se změnila. Šla do práce a její kolegyně ji pozorovali, že už s nima nechodila na kuřáckou přestávku žvanit. Že už nesmrdila. Pozorovali ji že má naději, viděli naději v jejich očích a tak se jí ptali, jak se jmenuje. To zdá se, že si našla lásku. Tak jak se jmenuje? Protože si mysleli, že se žena zase zamilovala. Protože mnoho žen věří, že jediné, z čeho může žena být šťastná, je luděk. Our has no salvation. Mimo Luďka není pro ženu spása. That's a lie. A to je lež. That's a lie. A To je lež. That's a lie. A to je lež. Pekelný jámy. Tell, Lord, Řekni, pane, set me free from every lie, I believe. Od každé lži, které věřím. So have... Tak ty kolegyně čmuchali. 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 kdo je? Jak se jmenuje, Odluď je. Jestli třeba nemá fotku. Jsi zamilovaná. Kdo to je? Ona řekla, no jo, to máte pravdu. Já jsem se zamilovala. Je, je to Ježíš Kristus Nazareta, syn živého Boha. I have hope mám again. naději. Znovu. I have for Znovu mám důvod, proč žít. I'm no more Už necha, nejdu ke dnu. Put his hand Ježíš vložil svoje ruce pod mojí duši a zvedá mě a zvedá mě a zvedá mě. Boží milost, která zvedá lidi nahoru, zvedá, zvedá, pozvedá lidi nahoru. Můžeme se postavit, prosím. A milost je teď pod tvým životem, je na tvém životě. That grace is under you. Milost je teď pod tebou a zvedá tě, zvedá tě, zvedá tě. Milost mě zvedla. Grace me. Milost mě zvedla. That grace is Ta milost tě zvedá. Slovo milosti. The gospel of grace. Evangelium the grace of God milosti. Boží, of God Boží milost, která přináší the spásu. God of grace. Bůh milosti. And then we have the spirit of grace. A duch milosti. Ježíš poslal svatého ducha a on je duchem, který distribuuje milost. Vylévá milost. Boží milost je v Kristu. Kristus je pokladnice a duch svatý přichází, bere z toho skladu a dává nám. Dává nám. Dává nám. On je duch milosti. Když budeš plný Božího ducha, duch svatý skládá milost Say with me. Řekni se mnou. Spirit. Duchu. Of grace. Milosti. Fill my life. Naplň můj život. Fill me. Naplň Flood me with grace. Zaplav mě milostí. Lift up every low area in my life. Pozvedni každou oblast, kde se na dně. Lift up. Pozvedni každý místo, kde jsem na tom špatně. Pomoz mi stát. In the Bible says. Bible říká. We have access. Že máme přístup. By faith. Vírou. Into the grace. Do milosti. Milost je tady. Jaký přijmeš? Biblia říká, přístup skrze víru. Like the woman Jako žena Kristus je stělesnění milosti a ona vírou věřila, stáhla se. Hallelujah. Natáhla se, natáhla se. Stáhni dneska ruku pane, já dnes vztahuju ruku vírou, abych přijal milost, kterou potřebuju. Přijímám milost, kterou teď potřebuju vírou ve jménu Ježíše. Přijímám milost, kterou potřebuju pro tuhle hodinu, pro tento čas, pro tento den, pro situaci. Vírou se natahuji, protože tvoje milost je hojná. Stahuji se a držím se Boží milosti. Kristu Ježíši. You remember the, as Když jde ta četla o Kristově vzkříšení. 16. Markovi 16. Marie a ostatní ženy šly k hrobu. As they were going a když šly. To, to embalm the body of pomazat, uh, nabalzamovat Ježíšovo tělo. Po sabatu. As they were going, když tam šly. Closer closer, a přibližovali said, se. Oh, tak si uvědomili. Who Kdo nám odvalí kámen? Byl to velmi obří kámen. And few women, a ty ženy, které navíc tři dny brečely, like you, jako ty, with bomb, někam jdeš, že jo, máš tady ty masky, to Ona je těžký k, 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 k hrobu, naděje, mrtvá, mesiáž, mrtvej. To je skutečně obraz zármutku a I v, Vůbec to nepromysleli. That, Když jsi v takovém stavu, tak ani nic nepromejšlíš. So Jim to došlo až tam. Maria. Ty Marie, pamatuješ na ten hroku? Tam Did byl you? kámen velký, že jo? Oh, really Kdo ho odvalí? No to mě nenapadlo teda, kdo ho odvalí. Vidíme well, somehow. We are too close to go back. Uvidíme, teď už jsme moc blízko, aby jsme se vrátili. The Bible říká, when they came, že když tam přišli, the stone, tak kámen was byl už roadway. odvalen. Somebody, řekni sousedovi, ten kámen už je odvalen. The thing you thought would not be possible. To, o čem jsi smyslel, že to už nebude možné. You a terrible hindrance there. Tam, kde jsi očekával I'm velkou překážku, nemožnost. I say to you tak today, dnes, by the Holy Ghost, svatým, the stone is away. Kámen byl odvalen. The stone kámen byl odstraněn. Mocí by Boží. Of his Slávou Christ. jeho milosti. Stone, kámen. Překážka. Je odvalená. Come on in Jesus. Vyjdi ve jménu Ježíše. It only in your skull. Existuje pouze ve tvý hlavě.

jdi, vyjdi, běž, vírou ve jménu Ježíše. Máš přístup k boží schopnosti, boží moci, k boží spravedlnosti. Nemusíš si to zasloužit, nemusíš si to koupit, je to zdarma. Dostal si to, je to tvé příjmy to. Staň v hlosti, povstaň teď ve jménu Ježíše. Buď uzdraven, přijmi milost, kterou potřebuješ. I command všem kamenům. Na tem. hlavě. To omezení. Bless upon you. Které na sobě máš. ve jménu Jesus. Ježíše Krista. Ta demonická věc. Ta rouška životě. Přikazuju ve jménu Jesus. Ježíše. Ať je odbalená. Roda odbalená. Kámen odsouzení, viny, hříchu, svázanosti, přikazuju, ať praskne. Buď rozvázaný, buď svobodný ve jménu Ježíše Krista. Nyní, ať milost našeho pána Ježíše Krista se roznoží na vás hojně celý týden. Jak půjdete, zjistíte, že to, čeho jste se báli, už tam není. Kámen byl odvalen. Když odejdeš, říkej, kámen byl odvalen. Kámen byl odvalen. Boží prst odvalil, boží, boží prst odvalil kámen. Otevřeli se mi dveře do milosti. Získal jsem přístup do Boží milosti ve jménu Ježíše. Bůh vám žehnej. Vidíme se v pátek, budeme se postit a modlit. Bůh vám žehnej. Rostkne v milosti každý den.